Vážení přátelé, vás vítám u dalšího videa ze Steel Division. Tentokrát už to natáčím klasicky Shadowplayem, takže obraz bude v pořádku. A především hraju multiplayer, jeden na jednoho. Vzal jsem si čtvrtou falším Jägerovskou, to konec konců vidíte, až tam napojím představení obou divizí. Proti 17. panzergranátnické, no to je brďo, dobrá. Dobrá, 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 Floriane. Kudy má budu útočit? Asi tady má. Tohle bude velice zajímavé. Především jsem začínám být trochu nervózní. Tak. Jo, jasně. Takže... Ty sem. Vy. Zkuste sem. Musím pohnout. Samozřejmě nejlepší je to dělat takto, že jo. Šup. Šup. A ten Führer se rozloží sem. A tady... Nein, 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 nein. Jak jste asi do prčic pochopili, hraju to živě. Nebo přesně řečeno komentuju to živě. A jakmile... A ty pojď... Přijď sem. Rychle jet sem, aby jako to ostřeloval nějakým způsobem. Mám 500 bodů. Semka bych se měl ještě vydat, samozřejmě. Takže tam pošleme další téma, 2 minuty, díky kámo. Ale celkem chápu. Ty pojedeš sem, ty pojedeš sem. Tady by se mi hodil kulomet. Takže dáme ho sem. Tady pošlem Štuga, ještě mám naštěstí docela dost času. Šup, potřebuji taky sem. A nemám vůbec nic tady, jo. Takže... Benwagen. Tady dám, pošleme dvoje falší Jägry, mám ještě minutu, to je taky v pohodě. Pošleme je. Jedny sem, jedny sem. Tím, že tady dáme tank, který pošlu sem, koupím jedno průzkumné letadlo, jednu stíhačku pro jistotu a ještě panzerschreckovej tým, který pošleme sem hlenc. Nevím, co dělám, let's go. Průzkum. Protože nejedeš. No proto. Uf, mám 90 bodů. Já jsem vůbec nevzal průzkum. Nevadí. Nevím, co dělám. Začínám být nervózní, klasicky. Jasně. Tady toho má celkem dost. Potřebuji víc protitankových zbraní. Aha. Ty budeš mít. Jak to, že nedám rychlejc než já? Tohle vůbec není pravda. Tak nevadí. Asi jsem se uklíkal, no. Tak, return fire. Unload. Unload rovnou, pro boha. Unload rovnou. Mám 120 bodů. Koupím si bombardér. Unload, ježišmarja. Výborně, výborně. Fallback. Ty pojď sem.
ty pojď útoč studima. Vy zdrhejte. Vy máte zdrhat. Pošleme sem bombardování. Ty uteč. Mám bodíky. Pošleme další pěchotu sem. Šmara se střel je. My se střel oba dva. Já nemám vůbec protiletecké zbraně. Sem. Jak to tady vypadá? Jak to, že tenhle pan zišreklý tým už není dávno? Curik? To, že on nemá. Jo, tady vidím štuk, no dobře. Útok, ježiš, útok. Plutone informazione è pronto. Pitzmann hat's erwischt. Die besten der besten. Ti nejlepší z nejlepších, no já vím, no. Minomet mi taky chybí. No, tam mi to dopadlo na hlavu, uznávám. Pojď sem. A ty pojď sem. Was gibt es zu tun? Výborně. On... Co? Floriane, ty brdo, když jsi mě docela drtil, proč jsi vzdál? Se to nechápu. Jako vážně? No dobře, no to já nevím, jestli má vůbec cenu, to asi zveřejním rovnou teď, protože jako to nemělo cenu, co jsem tady, a nejlepší, to zveřejním teď, a ještě to zveřejním před tím, než uvidíte to zítřejší video, to znamená sobotní. OK, má cenu vůbec dotáčet jakoby představení mé divize, víte co, já vám představím rovnou. Protože jako, já nechám, proč se tak rychle vzdál. Je pravda, že jsem mu sejmul panzergranátníky tam, no, ale dobře. Moje divize byla tady tato a uvidíte ji i zítra s Derenem, jo. Aufklär, SPVčka, ASK, tady do Bčka. Italové, to z pěchotu jste viděli, Gustav Paragáni, italští, ten Falschimjäger Führer, Falschimjäger, potom pionýři, myslivci a tak dál. Štugy italské, Pantery, Tigr, muničáky, tady na podporu Štuk. FS 42, potom velitel, Sturmpanzer 4, Falschmäger Panzerschreck, Stugi zase italský, Elefant, ten jsem teda nepoužil, pak 40, potom tady protiletecká ochrana, kterou jsem absolutně zapomněl, artilerie, minomety, tu jsem nekupoval, docela dost letectva, BF 110, FS 190, kterou jsem použil, že jo, na zničení těch panzergranátníků, tady nějaký BF 110, italský letec tady, nebo italský letadlo, defense nikoho nezajímá. No, jsem docela šokován, takhle rychlý video, no dobře, no.